Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpět na kanálu Plán B, jsem tady dneska s Petrem a jeho školkou. Čau. A budeme dneska hrát další minihru, která byla nedávno přidána na Qplay, už jsem hrál Gold Rush se Starem, dneska se podíváme na Micro Battle tady s panem Dariosem. Já myslím, že tady jako není moc třeba vysvětlovat, je to prostě 2v2 PvPčko s tím, že si musíte dát kit hero, abyste měli šanci to vyhrát. Jediný special item je, že na středu máte čestku. Jinak prostě se bojuje, no tedy jako vážně není co k tomu. Tak já ji hnedka vyčořím, abyste se podívali, co se dá získat z té čestky. Takovýhle krásný itemy, občas tam padne zlatý jabko, občas tam padnou jiný blbosti. Tady zapálíme týpka třeba. No, co to má, jakože mu to stačí? Petře, musíme vyhrát. Já to nesmím vysvětlovat, aby jsme vyhráli. Protože tady potřeba se soustředit od začátku, takže tohle to bylo jenom... Tohle to byla vysvětlovací hra, pojď hnedka. To je za ten kid, jak staví ten most, ten architekt? Jop, ale to je blbost, protože potom nemáš dobrý chestplate, ani nemáš dobrý meč, nemáš nic, to prostě jsi potom vyřízený hnedka. Zase si klidně můžete zahrát tuto minihru, je to tady krásně na Qplay. A jdeme se snažit, aby jsme už vyhráli. Je to tak. My musíme jít nějak společně, to je první věc, no teda nemusíme, já jsem to tady... Co? My nejsme IO, sakra, my jsme spolu. A já to zapomínám, ne, to jsem já, ne, nech mě. Já zabiju tvý teammate, jo, tvýho. Zabij. Dám tady, musíte tady dávat kritiky, jestli chcete někoho zabít, aby to bylo kritické. No, můžeme se na někoho spolčit, ale ty schody, já jsem nevěděl, že těch bloků je tolik. What? Tak já to klačnu tady, dívej. Škoda, že nemám luk teď. Já se nechci na týpky dívat, jak padají do voidu, já půjdu tady taky zabít. A je 1v2, jo, tamhle týpek má tu past, ok. Tak jo, já zapálím lavu po tom borce, takže si dám lavu na poslední tady ten slot. Proč neskočíš a nepodložíš pod sebe Blackjack, to je daleko rychlejší. No protože já nejsem teď nějak extra jako rozehraný. A ale kem teď půjdu dozad. Když to dám já. No já bych to dal taky nejspíš, ale... Ale... Nemůžu ho nějak podkopat, ne ten trikapitátor. Ale ten trikapitátor je na schody, hehehe, já je podkopuji. Tak pojď. Není. Zničilo se to? Ne. Tak nic, tak týpka bude muset zničit ručně. Tak a pojďme společně do týmu Yellow. Tak tady se můžete podívat na statistiky, které rozhodně nejsou moje, to tady ten týpek hrál na účtu. Ne. Já hraju samozřejmě za Figušet, zase děkuju Nikolasovi za to, že mi půjčil ten účet. A už za ní nebudu hrát, takže ho určitě nehledejte. To se budu muset oprášit jiný. Já nevím, jak jako nemusíme chodit pro tu Česku na středu, to je takové nebezpečné. On mi stejně nedobrý mami. Pohoda. Já potřebuji nějaký materiály, no týpek. No to je přesně to, když pokládáš. Je přesně to, když pokládáš blok pod sebe, můžeš jít přes ten střed. Ale to nejde na všech mapách, ale. A tady, co? Viděl jsi tu otoč? To... Já mám málo hápek, budem muset udělat nějaký kluč. To je jenom 3 bloky, nebo 4. Tak. Ne, šlo by to, tak já jsem jenom Respekt, dej tu si to hezky naplánuj, tak. Jo dobrý, dostáváme tady regen, já jsem původně myslel, že když někoho zabiju, tak ani nedostanu ten regen. Kde je poslední týpek? Ještě nám tu minimabu bych ho tady naháněl, jak jste pici. A on má hiky. On má hiky. Pomoc. Ale. Na Qplay, že by někdo cheatoval, to se mě nezda. Kam on měl hiky? Tak jdem novou. Tak jdem další. Tak já zkusím někoho vyrašovat, i když to bych si měl spíš vzít bloky, jestli chci někoho rašnout. Tak já zkusím tady položit blok. Ne, to nebudu dělat, že položím blok pod sebe, to bych akorát tady zbytečně mohl umřít hnedka na začátku a to nechceme. Tak já místo toho tady zabiju žlutýho, který chodí přes zdi, že jo, protože jsme na Qplay asi. Ne. Co to bylo zase? A přes ten střed se dá krásně skákat, no, tak já jdu za tebou, ať to tady rozkýlíme. No, pojď. Tady mi to neskočí teď. Easy, rabo, jo, ty tyčka dávají hrozně velký damage, to zabije na ránu, když to dáš správně. Prosím si. A co my tam děláme? Past, co? Ty tam nemůžu udělat pás, ty staví schody někam. What the fuck, co ze mě jde za partky, co? Ale proč jsou tam schody v tomhletom, kdo, proč? Znaš to? Jo, ale on je dole, tady tenhle, ti utek. Co to je za minihru? Prostě? To bylo nějaký rychlý. Teď dám prostě hru, že to vyrašu všechno, jo? Že půjdu úplně bez respektu. Chci si dát teď pořádný počet killů aspoň. A třeba dva, že? Jo, tady to můžeš přeskočit, tak to je úplně nejlepší mapa a zároveň nejhorší, když týpci jdou jenom do tebe. Já zkusím dát double kill tady, jo, bude to velice těžké, protože týpci se budou bránit. Dobrý no, tak týpek se nebude bránit možná. Tak týpkovi došlo, že se nemá smysl bránit. On se ještě sám zastaví, tak dík. Hej, nech mi všechny killy, já si dám plně všechny killy, jo? Nech mi všechny killy. Nech mi. Já tady malinko hořím, to si nevšímejte, to se uhasí hned. Hej. Ne.
Uf. Umřu. To nevadí, já dám všechny killy. Jak nevadí? Jak si dám všechny killy? Nech mi ty dva žlutý. Ne, ty jsi zabil jednoho, Petře, to se nedělá. To se děláme v žíraček, kdy mám 4 killy, bych si zabil celou arénu, kdyby si mi nevyžíral to jedno žlutý. Ty dva žlutý. Jdeme dál, jdeme rychlejš, musíme rychlejš zabít všechny. Tady se nejsi. Co to je, vole? My dáme fight new arena, ale nás to není. Dívej, já teď dám challenge, že nikoho nezabiju mečem, jo? Jestli tam bude dobrá mapa, že postavím vždycky blok před ní, jakmile budu přeskakovat a schodí mi. Co je tady to za mapu? Já nevím, jestli se mi chce dělat ta blbost, možná kdybych vysabil všechny mečem, tak by to bylo lepší na video. Ale zkusíme udělat takovou blbost, jo? Bum, bum. Čau, hoši. Naschledanou. A teď tě schodím. A nejde, tak nic. Ježiš luk. Ne, ten luk to je úplně nejhorší, co tady můžeš udělat. Počkej, já si tady vykopu stromeček. Vánoce se blíží. Já schodím, jakmile budu jumpovat, jo? Však já to taky chystám, no. Ne! A, sorry, no. To je to, že máš toho youtubera. A dívej. Ne, ježiš. Kámo. To je to, že máš toho youtubera. To si střihne tohle. Jelo, ale ty tady nejsi zas. Vážně tady nejde party, jo. Ne. Dívej, jo, dívej se na ty top hráče. Jmenuje se to Elka Traktor, Elka Kali. No, kámo, co dělají s těma prázdninama, jako? Ty je vyhazují do koše, ty splachují do záchodu hezky po kvalitních kvetlech kouska. A jenom 4 TNTčka. Pak nice. Já už jsem jde nějaký banán. Tak já jdu tady taky. Vyžeru. Tak to by týpek musel mít knockback, že? Hej, ale zase mi jde zadat tady ten ho... Nějakým Suton 99, furt mi musí chodit záda, kurva. Hele, někdo má můj skin, to je můj skin, koukej. Pamatuješ si ho? Jo, pamatuju, to jsi chtěl napít, tak nic, no tak nebudeme mít potion boost. Nebudeme mít speedku. Počkej, ty jsi měl dřevěný meš, teď máš stonový? To si updateuje. Vážně? Tak to si začnu dávat ten kit s tím brnkem navíc. Tak, jeden. Jestli si ti to upgrade, ne? Aaaa! Ještě jeden. To nedám, mám brnění dobrý. To já se to... Teď já tam netka naběhnu. Musíme si spravit trochu skóre, teď to nebylo úplně ideální. Takže jsme to teď střili. Úplně ide. Ty blbý strom, já tak nesnáším, to se mi stalo už tak po 50. na této mapě. To je taková blbost, protože někdy ty břízy jsou normální a někdy nejsou normální. Ale tak oni jdou prostě dva týmy po mně jenom do piče! Protože máš youtubera, no. Já říkám, já jsem to předtím vyhrával sám. Tak já si dám jednu arénu sám, není vůbec žádný problém. Už tě to točili? Ne. Sorry. Nevyřívají makovač, ty máš trochu nervy. Tak tam nějaký maky jdou po mně prostě tři týmy. Ale ty má nervy při build battle, prosím tě. Tak co, můžem? Počkej. Tady musím zabít jednoho lagera. No konečně, toto trvalo. Počkej, já to tady vyhraju jenom. Dívej, jo, říkám, jakmile ty tady nejseš youtuberem, tak já si prostě tady můžu zabít úplně všechny. Tak. A jdeme zabíjet. A nějak se to laguje, nebo co to je? Bo to je u mě? Bo to je u mě toto? Dobrý, tak mi týpek právě vyžral kill za 3, 2, 1 teď. No výborně, můžeme jít, vyhrali jsme hru jak nic. Vidíš, já to tady vyhrávám i s randomama, to jako s tebou, to musíme úplně easy za tu látku. Víš co, řekni prosím tě, že tady tohle není můj účet, že na to hraju jenom na Kweplay. A to jenom někdy. Tak, teď hraju s Petrem, který nehraje za svůj účet. Pokud ty zabijete na PVPčku teda tady ten účet, tak to nejsem já. A fakt, já to nehraju. Jo, jo. To máme už doma, vonku, v práci. Dobrý, ale my tady natáčíme. Ale, ježiš, M3, kdybys nepromluvil. Kdybys nepromluvil, tak to vyhraju ještě, prosím tě, jo. Toto. Ne, Petře, půl HP, potřebuji pomoc. Potřebuji pomoc, po mně jde červenej. Double kill. Pojďme tady goleva třeba, no, přesně, pojďme na zelený. Já si tady něco natěžím, nebo přes ten střed jsme mohli jít hnedka. Tak a jdeme, jo. Ej, týpek vůbec neví, která bije zase, tak. Ten ani neví, jak se pokládají blok. Ale tak, bude mi to hejtovat? No, zapadni. Co je s tou myší, mě to nějak tady nemyšuje. Jo, to ještě, dobrý. Tak, já mám ze... Kamo. No proto, já si říkám, ze spoda bych měl mít větší range než ten týpek. Ještě nahoře je úplně modrej, ten se tam staví až do lobíčka. A on má luk, šmarja. Proč nejsme ve Fortnite, že by si zničil prostě ty základy a jim by to spadlo? Co to je tohle? Ty tady ničíš půl, ne? To ta arena dřív skončí, než ty tam za ty dvě minuty vystavíme. Ty máš luk? Ah, nice. Au. No. A už jdou. Victory! 4 killy, ty máš dva. Ne.
Potřebuji 6 kilů, Petře, dej mi aspoň jednou 6 kilů. Jo, a jste mi suton do... Tak a no, zbrojíme. Žádný 6 kilů, chci jenom jeden kill. Chci jenom suton zabít. Já tak neznáším, když ty lidi jdou přímo na nás. Tak, jdeme. No, ty tady, co tady, prosím tě, děláš? Tady máme nějaký TNTčko, koukám, no to snad ne. A suton je dole. A už jsme vyhráli. A tam jiný nejde velice dlouho. Hej, no. Tohle bylo asi nejrychlejší. To už točíme 25 minut, pro boha, co to máme se svým časem. Prostě. No nic, dneska je krásný den, jdeme vyhrát další arénu. Jsem slyšel. Jo, to jsem taky slyšel. Jsem taky se... Co, proč ten týpek nešel po tobě? A proč se to... Pavučinu. Proč se to seká? Ty víš, Jirko, zada. Ty, když mě se tady nějak seká. Do pavučiny chceme, no. A není problém, mám půl HP, ale jestli budu nás jumpnout, tak já jsem mrtvej. Ty jsi mi vžel, já nemám ani kill. Ty jsi mi vžel úplně absolutně. Hej, tak si jdeš 6 killů. Jo? Dáš 6 killů? Jestli dostaneš nějakou speciální prémii třeba tady za 6 killů. Co si na mě koukáš, chlapče? Nechceš třeba spadnout? Jak to, že jsi mu netrapný? Ale to je tak trapný, jak tam campaign nahoře. I tohle má být PvP minihrané build, to tady mě mají odebrat tenhle ten kit. To je úplná blbost. No pojď, tak už skoč dolů. No, konečně, pojď, zabij ho. Kde? Aha. Nice. Prý pokus, chlapci. Nice, máš 6 killů? 5? Jenom 5? What the fuck, tak ten jeden se odpojil. Takže žádná premie nebude, tak dáme novou arénu a dáme už poslední teď. Ej, ty jména to vážně, jako to jsou takový tajný kódy vždycky. No nic, tak si dáme teď poslední hru, jako bohatě to bude stačit, nahráli jsme teď tady skoro půl hodiny. Doufám, že to se stříhám tak na 15 minut třeba. Tak, mám zlatý jabko, tak to už je vyhrané. Tak jo. No je, no. Nemusíš se ani snažit. A tady skočíme. Tady máme free kill, no, tak zalez. Netrefím nic dneska, pak. Ne, jsi to ty? Jo. Nice. Už jsem se lekl. Ale ty jak mi vyšedeš, tak nedostanu ten blbý regen zase. A jako, zabijeme zase. Tak, ne. Tak. Pojď, já to klač. Kolik ten týpek má HPK, jako? Ty jsme mu dali takový, on měl ten chestplay vlastně. No, tak to je podvodní, tak dáme novou hru, poslední. Tak, teď tady máme poslední hru. To fakt největší sranda ty Skywars, kam. Tak co myslíš, že by bylo dobrý vylepšit na této minihře? Oddělat ji. No i... Děkujeme ti za konstruktivní návod a... Hej, ale to je blbost ten builder, já nechápu, proč to sem přidávali, když tohle má být minihra. Kde se hraje PvP, ne kde se staví hrady a zámky, to si běžte na Blood Battle. To rozhodně, ať tady oddělají toho buildera. Toto je, však toto je ve Fortniteu. Jo, no, ty si to udělají Fortnite. No, že bychom měli clickbait? Hm? Ne. A no, někoho zabijeme. Tady někdo zabije mě teď. A ten týpek nemá zase knobek. Říkám, že nemá knobek. Kam utíkáš? Aha. Tak já mu dám 4, ty o mě jeden, ale protože nemám ten reg... Takže, teď to budeme konstruktivně hodnotit, jo? OK? Na výhody tyhle minihry, tahle minihra. Výhody téhle minihry, nic. Děkujeme. Ne, teď tady máme poslední arénu a chtěli bychom to malinko zhodnotit, protože jako si všímáme tady těch velkých nedostatků. Já bych tady rozhodně nějak buď nabustil ten regen, anebo bych spíš dal insta hápka, když někoho zabijete. Protože... Já nechápu point, co to má jako být. Tohle je PvP minihra, kde máte zabíjet co nejvíc, ale jakmile vy někoho zabijete, tak máte málo hápek a nemůžete dál zabíjet, takže jako to se úplně samo vylučuje a myslím, že by to měli nastavit jinak. A možná i ty kity, aby odebrali, ne? To je docela jako takový. Ať máš všichni stejné věci, ať tady se... No jasně, však proč... Co to je, mě ty pěkný... Tři týmy po mně, pojďte, všichni jsme se zašli u červených do... Tak já jdu za tebou, ať to vyhrajeme. Dík. Dáš si... To je trapná, ale mi nechá rozhodně jako... Takhle to můžeš vyžrat, ty nemáš toho regen a nic. A kde je ten... Aha, on skočí radši do Voidu. Hráč Void zabil zelenýho, no. Týpci zase tady utíkají. Tak já vám ukážu, jak... Tak vám nic neukážu. No, tohle by měla být PvP minihra, ne tady utíkáme. Neutíkáme minihra. Nějaké Jirka ve Voidu? Ano. Hej, mám ho. Tak to byla krásná výhra, tak pojďme na lobby. Tak my děkujeme, že jste se dívali, pokud se vám toto videjko líbilo, tak můžete dát like, zanechte nám krásný komentář. Jenom nakonec bychom řekli, že tuhle minihru už asi nebudeme točit, protože má takových pár nedostatků, jako když je to PvP minihra, tak by to mělo být prostě jenom o PvP a ne o tom, že tam týpci mají build kit, se kterým staví a vy potom 5 minut musíte šplhat nahoru, aby vás zase schodili dolů. Potom s tím regenerationem je to takový raní, že vy když dáte kill, tak musíte asi čekat tamhle někde za lizdy, než se doregenerujete. Bylo by lepší, kdyby vám to přidalo instant hápka. Konec. Chceš tomu něco dodat krásnýho? Naschledanou.